Tak lidi, vzhledem k tomu, že mi strašně moc lidí vyhrožuje, že obeznámějí exekutora s mým stavem, prostě s mým majetkama, kde si, co si, a i s tím, že exekutorka i po tom, co jsem jí oznámil, že prostě z YouTube budu splácet exekuce, tak i ona byla trošku nepříjemná, protože oni chtějí ty exekutoři jako všechno hned, že jo. Takže jsem to samozřejmě konzultoval a je to následovný lidi. Ty panely, které jsem si teďka nainstaloval, tak ty stály 800 korun. To video, nebo to jedno video, který jsem vydal o těch panelech, tak to vydělalo za prvních 24 hodin 1000 korun. Takže je to zdroj mýho podnikání a právníci jsou připravení na exekutora brutálně zaútočit.